Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu Dvojí metr, a ne, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes o napětí na ulici při setkávání s občany a voliči. Budu hovořit také o jmenování šéfa civilní rozvědky, který byl v kontaktu s mafiánem, který je dneska ve vazbě. Určitě se dotknu tématu, na kolik stupňů můžeme doma topit a kdy dostaneme nějakou pokutu. A samozřejmě dneska tam bude celá řada dalších zajímavostí týkající se dvojího metru a komentářů na sociálních sítích. A v neposlední řadě vám řeknu, kde a kdy se budou tvořit fronty před pánskými toaletami. I v minulém týdnu se debatovalo o té agresi a o tom napětí na ulici při setkávání Andreje Babiše se svými voliči nebo s občany, kteří s ním chtěli hovořit. A já jsem myslel, že postupně. To napětí se bude vytrácet, ale ono je to vlastně přesně naopak, a bohužel k tomu přispívají i politici, nejenom politici, ale i nejednoznačná slova například policejního prezidenta. Tak, policejní prezident 6. srpna na tiskové konferenci řekl: Ty dva tábory má oddělovat pořadatel, když to bude nutné, tak to bude dělat policie. V reakci na to, jakým způsobem to řešit, podle mě úplně logická reakce že je potřeba oddělovat ty lidi, aby nebyli vedle sebe, aby do sebe nešťouchali, protože pak už jako je jenom kousek nějaké fyzické agresy. Policení prezident 8. 8. To to má za dva dny v televizi, mezi tím se sešel s ministrem vnitra Vítem Rakušanem, řekl, já jsem nikoho nežádal o oddělení účastníků schromáždění. Bylo by to protizákonné a protiústavní. Za mě tyhle ty dvě věci jdou proti sobě, to a co na mě policejní prezident nezlobí. Přijde mi to zvláštní. Myslel jsem, že vždycky policie lpí na tom, aby tady byla prevence, než potom ta opatření silová. To znamená, oddělit ty lidi, když už teda mají takovou touhu někam jít, a narušovat nějaké setkání a vyřvávat tam. Já jsem opakovaně vyzval, a dělám to tady znovu občany voliče, kteří sympatizují s ano. Aby se stejně takhle, jako se chovají příznivci pěti koalice, nechovali na případných setkáních politiků pěti koalice se, se svými příznivci. Bohužel, politici pěti koalice o takové sklidnění svoje vlastní, svoje vlastní fanoušky nepožádali a tím přilevají olej do ohně. Já jsem si k tomuto tématu vybral tři zajímavé tweety, které vlastně ukazují ten úhel pohledu a jak se, jak se, liší na, na to napětí, které je na ulici. Vláďa Mlinář, který byl dlouhá léta, v 90. letech byl novinář, pak byl v politice v Unie svobody, si myslím, že to popsal úplně přesně. Už to nemůžu vydržet, tak to napíšu. Jsem stará politická škola a rozbíjení politických mítingů, názorové konkurence pískáním i křikováním je hnusné, odsouzení hodné. A je jedno, kdo a komu to dělá. Nepatří to do demokratické společnosti. Tečka. Naprostý souhlas. Když se podíváte na Twitteru, jak ho potom častují někteří, někteří tam, jeho čtenáři, tak máte pocit, jako by on tady jako měl nějaký agresivní příspěvek a oni mu to vrací. On pouze vyjádřil toto stanovisko a dostal, dostal co proto. Už i jen za toto svoje vyjádření. Nějaký profil Sambady to napsal, si myslím, také přesně. Za 8 let vlády Andreje Babiše jsem nezaznamenal, že by někdo přišel na míting opozice nebo milionů chvilek a choval se tam tak, jak se nyní chovají příznivci pěti koalice. O co jim jde? Mají pohodlnou většinu v parlamentu a mohou si prohlasovat cokoliv. Proč jim vadí opoziční politik bez reálného vlivu? Přesně, zase bych to podtrhl jasně. Co to je? Teď oni tím vlastně upoutávají na ta setkání pozornost, takhle by o tom věděli jenom příznivci hnutí Ano, Andre Babiše, případně ti, kteří ho sledují na sociálních sítích, Facebook, Twitter a tak dále. A do médií by se to dostávalo jen, že se někde sešel jedna fotka, něco. Takhle o tom vlastně vědí všichni. A je tam ten kontrast, že naopak politici pěti koalice, se teďka moc občany nescházejí. Mě dokonce někdo napsal, že proč Andrej Babiš není ve sněmovně a proč takhle jako obráží ty jednotlivé, jednotlivé, jednotlivá města a setkává se s lidmi, tak jsem té paní napsal, že ve sněmovně asi těžko může být, protože máme sněmovní prázdniny, takže někdo je u moře a tráví tam dovolenou a někdo se setkává s občany. I přesto to setkávání s občany je pod kritickou, je pod takovým tím kritickým tlakem a ti lidé už vyčítají opravdu úplně všechno. No a naproti tomu, naproti tomu, tady jsem vybral tweet poradce Markety Pekarové Adamové, větvička. Všichni víme, co jsou lidé kolem Andreje Babiše zač. Věřte mi, neštítí se vůbec ničeho. Na příštím mítingu tedy důvodně lze myslet i na to, že agresivní jedinci převlečení za odpůrce Andreje Babiše budou jen nastrčení, aby mohli ukazovat. Vidíte, já to říkal jsem oběť. Takže, takže místo, aby jsme utlumovali to napětí, a místo toho, aby Markéta Pekarová Adamová a on ji poradil, aby udělal to, co jsem já tady udělal už po druhý, v tomto pořadu, aby využila všech svých kanálů, aby skutečně zmírnila to napětí, tak on dokonce tady vlastně už jako preventivně vymýšlí, co se stane do budoucna. Takže vlastně ty odpůrci jsou převlečení příznivci Andreje Babiše a vlastně si to dělá Babiš sám. To je už jako neskutečné. Když se podíváte, když se rozkliknete, tak to je vlastně ve dnech 10. a 11. srpna. Takže ty tweety jsou ve dvou dnech a tady vidíte, úplně ten odlišný, to odlišné myšlení. Tak, za mě je to tak, co jsem tady už, co jsem tady už já říkal. Podzim z tohoto úhlu pohledu, pokud se něco nezmění a nezlepší, tak bude docela horký a myslím si, že vládní politici to pochopí až v momentě, když někdo začne dělat totež u jejich akcí, na jejich mítincích. A za mě platí jednoduchý pravidlo. Prostě, kdo jde na akci někoho jiného, a tu akci narušuje pískání hlukem. Ale ten hluk je takový, že vy vlastně úplně znemožníte tu, tu původní akci, kvůli které se tam ti lidé sešli. Tak ten je strujcem těch možných budoucích konfliktů, že pak už to jenom řetězí. Takhle to je. Jo, takhle to je. Já, když půjdu provokovat na akci milionů chvilek s, e, s nějakou čapkou, e, ano, bude líp, e, tak si nesu zodpovědnost za to, co se tam pak může odehrát. Prostě není nic jednoduššího, než udělat nějaký protimeeting někde na jiném místě. Není problém. Máme tady demokracii, každý protestuje, demonstruje proti čemu chce. Ale v momentě, kdy to dělá na stejném místě, mimochodem, 1. máj, typický krásný příklad. Tady demonstrují, manifestují různé skupiny lidí po celé Praze. Anarchisti, tenkrát, Skinhedi, jo, skinheadi, pravicoví, levicoví, ODS se schází na Petříně, komunisti, eh, komunisti na výstavišti. A a všichni slaví 1. máje, každý někde jinde. Vidíte, že to jde? To je jako, kdyby to totiž fungovalo tímhle s tou, s tou optikou, tak se všichni sejdou na Václaváku a tam se jako poperou. To je ta demokracie. Ne, za mě, za mě nikoliv. Tak, A k tomu mi tady přišel krásný o, takový obrázek, kde, kde premiér Petr Fiala se rozmýšlí, kdo za to může, za to cokoliv, protože teďka to takhle je, a buď dá knoflík za to, že Babiš, nebo za to, že Putin. Tak, já jsem upřímně přemýšlel, proč ta vláda, která má skutečně 108 poslanců, jak tam napsal ten pán, a, může, a válcuje nás e, zleva, zprava, e, proč jsou tak nervózní, proč reagují takhle e, přepjatě na aktivitu opozičního poslance, opozičního politika. A mě to napadlo, přemýšlel jsem o tom. Oni jsou totiž silní dohromady. Ale když je dáte jednotlivě těch pět subjektů, tak už tak silní nejsou. Když si to rozebereme, jo, tak Piráti se oslabili vlastně tím spojením se stanem a dneska mají čtyři poslance. Pouze čtyři poslance. Mají jich pětkrát míň, než předtím, když byli v opozici. Stán se oslabil všemi těmi kauzami, které tady byly, s tím, že vlastně ve vedení Oproti tomu minulému stavu zůstal jenom předseda Vítra Kušan. Všichni ostatní nějakým způsobem buď zmizeli dočasně, nebo něk někteří se vrátili. Nicméně drtivá většina těch místopředsedů prostě byla odejita, musela odejít. A to ještě nevíme, co všechno za tím dozimetrem je. TOP 09 se za mě nemusí oslabovat, protože ta se pohybuje na těch 5% posledních pět let většinou je pod, takže se vždycky musí s někým spojit. Na začátku před deseti lety se spojila se stanem, teď se spojila s ODS, zejména a KDU, do spolu. No a pak už zbývá jenom ODS a KDU a ty si to podle mě u takzvané pražské kaváry rozlili tím, že se podepsali pod tu novou ústavy o, o to manželství jednoho muže a jedné ženy. Takže když si uděláme takovýto rozbor, tak zjistíme, že těch pět jednotlivých stran... Takže sami o sobě oni jsou osamoceni, oni jsou jakoby slabí nebo slabší. V momentě, kdy jsou dohromady, tak mají ty svaly a sílu a dodává, dodává jim to právě, bohužel, jak to vypadá, pokud se něco nezmění, tak i to napětí na té ulici, kde se oni vymezují vůči opozici, která nemá šanci ve sněmovně v této chvíli, když nás valcují, prosadit vůbec nic. Druhé téma, které jsem slíbil, je, že šéf civilní rozvědky se stýkal s panem Rédlem. Tak si představte. Takže nový v civilní rozvědky, člověk, který by měl být zkontrolován ze zhora, zprava, zleva, prostě mimochodem by měl mít prověrku přísně tajnou, má jenom tajnou, tak tenhle ten člověk od roku 2012 měl pravidelné kontakty s podnikatelem Michalem Rédlem který je stíhaný v té korupční kauze do dozimetr. Já připomenu, že v té kauze vlastně kdokoliv se stýkal s Michalem Redlem, tak skončil. Včetně ministra školství, gazdíka, všichni. Šéf pošty se s ním sešel jednou, skončil. Tady šéf rozvědky se s ním schází a dál tam se trvává. Takže mně z toho vycházejí dvě otázky základ. Za prvé, na, kon, na, všeho měl, na všechny měl Michal Redl vliv ve stanu. Když vlastně i šéf rozvědky byl v nějakém kontaktu s ním, takže se ukazuje, že to není, že to nekončilo jenom Petrem Hlubučkem a pražským magistrátem. Druhá otázka, jak mohl pan ředitel vůbec projít tou bezpečnostní prověrkou? Na přísně tajné nemá, to víme, ale i na to tajné, když tam, když tam je ten ta vazba, tenhle ten kontakt. Zase dám příklady, ať je to takové živější, protože jsem dneska takový, hodně mluvící. Tak mám tady dva tweety, které mě potěšily, když už jsme u toho dvojí metru, že nemají dvojí metr. Že, že, že se na to dívají právě touhle tou optikou férovosti. Protože si představte, kdyby se tohle stalo za nás. No tak už je letná plná, včetně Václaváku a staroměstského náměstí. Tutově. Teď chvilku se o tom v minulém týdnu mluvilo a zase ticho po pěšině. Daniel Hůle, to fakt stan nemá nikoho, kdo není napojen na mafiány? Milá kavárno, v závodce považuji se také za kavárníka. Kdyby Babiš jmenoval šéfem tajné služby člověka s vazbami na mafiány, tak jdete na barikády. Rakušen by měl okamžitě skončit jako minister vnitra. Vidíte, ti lidé to, a to nejsou příznivci hnutí, ano. Ty to cítí, ty cítí ten permanentní dvojí metr, co by se dělo, kdyby se tohle stalo za nás. I Miroslav Kalousek vlastně řekl to, o čem já jsem mluvil před pěti minutama. Přiznám se, že se v tom ztrácím. Kvůli kontaktům s Rédlem musel odstoupit Petr Gazdík. Kvůli jediné schůce s Rédlem byl odvolán, odvolal Vítra Kušen, šéfa České pošty, o tom jsem hovořil, a u šéfa rozvědky to nevadí. Chtělo by to dát nějakého průvodce. Normální člověk už se v tom nevyzná. Tak, a jestli máte pocit, že tohle je všechno, protože Vít Rakušan řekl, že vztah šéfa špionu s panem Rédlem mu nevadí v rozhovoru pro seznam zprávy, tak jestli máte pocit, že to je všechno, tak není. Protože mezi tím v tom minulém týdnu ještě proběhlo médii to, že žena pana, pana Mlejnka, tedy šéfa té, té rozvědky, poskytovala ochranu před odposlechy. To znamená, že ona, představte si, byla čtvrtinovým vlastníkem firmy, která poskytuje ochranu právě proti odposlechu. To je úplně bláznivé. Společníkem, a to je další třešníčka na dortu, je trestaný detektiv, kterého mimochodem pan Mlejnek zná. To už jako nevymyslíte. Takže on se stýkal s panem Rédlem, jeho manželka vlastně podnikala v oblasti, která jde tak trošičku proti tomu, čím se zabývá rozvědka. A dál se trvává na té pozici. Myslím si, že k tomu už dál není co třeba doplňovat. Dnešní rubriku Ochrana spotřebitele bych mohl úspěšně přemenovat na ochrana občanů nebo také ochrana zdravého selského rozumu. Protože dneska budu mluvit pouze a jen o té absurdní vyhlášce Ministerstva průmyslu a obchodu, která říká, nakolik by jsme měli v zimě topit v jednotlivých místnostech. Úplně neuvěřitelné. Oni to potom později různě začali jako dovysvětlovat, protože samozřejmě se množily otázky, kdo to bude kontrolovat, kdo to bude vymáhat, jak jste schopni to zajistit po jednotlivých bytech. Takže jsme se postupně dozvěděli, že podle, podle zákona, podle té vyhlášky za dodržování nařízení bude odpovědný vlastní budovy nebo společenství vlastníků bytových jednotek. Například. Například. Čímž jakoby to ministerstvo se snažilo jakoby ustoupit tomu tlaku, ono i pak to samozřejmě nedává, nedává, smysl. To znamená, že potom jakoby celý ten vchod dostane pokutu za někoho, kdo bude mít tu teplotu vyšší nebo... No nic, pojďme se podívat, jak to popisuje potom, jak to popisoval po té kritice ministerstvo průmyslu a obchodu na sociálních sítích a zjistíme, že tím vyvolalo ještě větší, ale za mě oprávněné vášně. Jak budou probíhat kontroly podle nové vyhlášky o vytápění? Už jenom tohle ty lidi úplně irituje, já se jim nedivím. Já když to čtu, tak tady taky vybruju, teda upřímně. Kontrolování by byly, by byly, vlastníci budovy nebo společenství vlastníků jednotek. To jsem říkal. Ti zodpovídají za dodržování vyhlášku praxi bych to chtěl vidět, jak to bude vypadat. Chudák předseda, e, předseda SVJčka. Pokud má domácnost bytě nižší či vyšší teplotu, obrátí se nejdřív na vlastníka budovy nebo na společenství vlastníků jednotek. Takže vy si to doma budete měřit, já vám pak řeknu, jaký ty teploty jsou tam daný a pak se obrátíte na předsedu SVJčka svého. Pokud nejde k nápravě, podá domácnost podět na státní energetickou inspekci. To je zajímavý která provede kontrolu. Tak, takže se navzájem budeme kontrolovat. Bude to někomu na návštěvu a budete mít takhle jako nenápadně teploměr, změříte mu tu teplotu v, u něj v ložnici, v kuchyni a na chodbě, jo? to bude docela zajímavý. Nikdy není pokutována přímo domácnost. Jo, jasně, to je také i vytučněné, bude pokutován celý vchod a zase tam se to rozpočte na všechny, takže vlastně i ten, kdo to absurdní vyhlášku dodržuje, tak vlastně na tom bude také byt. Výše pokud ty se posuzuje případ o případu. No, z toho člověk pak jako není e, vůbec moudrý. Když se podíváte na ty teploty, tak obývací místnost 18, kuchyně 18, koupelna 19. To jako to vám přeju, teda v těch 19 v zimě se přitom sprchovat. E, to ale ta 18, e, vedlejší místnosti, jako předcíně 15, schodiště. 10. Jo? když se podíváte školní budovy, učebny, 19, šatny pro děti, 18 stupňů. Ordinace ve zdravotnickém zařízení, 20 stupňů, čekárny, 18. Tak když už tam nepřijdete, přijdete tam na preventivní kontrolu, tak také může hrozit, že tam odsud odejdete s nějakou rýmou nebo chřipkou, nebo nastydnete. To se klidně může stát. Vyšetřovny. 20. Jo, to je, to je neuvěřitelné. Mimochodem, tady mám pro vás teda tu tabulku přelet těch minimálních teplot. Tam je nově navrhovaný ten červený sloupec ten šedivý, to je ta současná orientační teplota, jo? pozor, to je orientační, tady to bude da, jako danost. Ten největší pokles je právě u takových věcí, jako je koupelny z 24 na 19, anebo u těch zdravotnických e, zařízení, e, nebo v koupelnách, tam je ten pokles skutečně o, o, o 4 stupně. ale říkám, tam to bylo orientační doporučení, e, tady je to přímo, by to bylo ve vyhlášce. M, já vůbec nevím, jakým způsobem tohleto, e, komunikovat a jestli skutečně se dosáhne toho cíle. Já si myslím, že spíše naopak. Já, jak říkám, jak jsem napsal konec finančních negramotů v Čechách, lidé by měli šetřit obecně, permanentně, vlastně po celý svůj život. Zbytečně netopit, správně větrat, zbytečně nepouštět vodu a tak dále. Celá knížka ukazovala se vám tady minule, všechny ty rady. To je fakt úplně něco jiného, než když jim budu říkat, kde mají mít jakou, jakou teplotu. To mně přijde, že opravdu jako šílenství a, a ty, lidi, ty, ty, lidi, se proti tomu postaví prostě principiálně. principiálně. I, i, i třeba ti, kteří mi píšou, že dne, dneska šetří. Už dneska šetří. Ale šetří, protože se tak rozhodli oni. Protože se rozhodli tak pohledem do své peněženky, na svůj bankovní účet. Ne protože tady vyšla nějaká tabulka, je tady nějaká vyhláška a protože my se nejsme schopni vzepřít Evropské unii z hlediska nějakého našeho energetického mixu, protože my jsme soběstační, pokud jde o výrobu elektřiny. No, a to samozřejmě sebou přineslo i vtípky, které zařadím přímo sem v této rubrice, aby se, aby to k sobě pasovalo. Tak, první obrázek. Já vím, spousta z vás se bojí, že už neuvidím razíka. Nebojte, vy ho asi neuvidíte, že jo, když tady bojujeme proti ruské kultuře, ale vy ho zažijete přímo doma. Tak. Takže to je první, druhý fotka Petra Fialy, který říká, že kvůli přetrvávající energetické krizi se rozhodnutím vlády od 1. 9. 2022, to je před námi, snižuje bod varu na 80 stupňů Celsia. Vidíte, dá se to vyřešit. Musím říct, že mě tenhle ten humor, tenhle ten typický český humor fakt baví. Ti lidé i v těch vážných situacích si dokážou z toho e, udělat srandu. Já se k tomu tématu cen energií a tomu, jak vytápět, nevytápět, určitě budu vracet pravidelně i v budoucích dílech. V politické hyperkorektnosti se vrátíme do Švýcarska, kde jsme byli už v jednom z minulých dílů. Tentokrát se budeme věnovat toaletám. Surych ruší pisoáry, na školách zřizuje třetinu bezpohlavních WC. Tak si představte, že ve školních budovách budou v budoucnu genderově neutrální WC, proti tomu já nic nenamítám, když tam mají prostor, a si je udělají. Mimochodem zajímavá nějaká statistika. Podle města se zvyšuje počet trans studentů. Úředníci obecně odhadují, že na každých tisíc lidí připadá ve městě jedna, jedna intersexuální osoba. Tak jenom, abychom si rozuměli. Jedna osoba na tisíc, to je jedna tisícina a vytváří se kvůli tomu speciální toalety. Ale dobře, OK, proč proč ne? Já už jakoby nevím, co, co říct a udělat, aby člověk pak nedostal nějakou nálepku. Ale vy aspoň tady vidíte ten poměr. Takže tady budou vlastně tři druhy toalet a ta jedna z nich bude pro jednu tisícinu. Dle jejich vlastních statistik. Co mě tam spíš ale zaráží, je, že se ruší pisoáry. To je to druhé opatření. Já měl doposud pocit, že by se mělo řešit to, proč se tvoří fronty před ženskými toaletami. Zatímco před těmi pánskými nikoliv. Před dámskými ano, před pánskými nikoliv. Měl jsem pocit, že, se, že by se udělalo opatření tak, aby nebyly e, fronty ani před dámskými. Výsledek rušení pisoáru ale bude, e, že to bude vyvážené, to je pravda, toho stavu se dosáhne, ale tím, že pak budou fronty i na těch pánských. Jo? A tohle to je jakoby výsledek toho progresivního uvažování. Takže já jako přeju hodně štěstí ve Švýcarsku, v Curychu a já doufám, že ne úplně všechno budeme napodobovat to, co se děje na západu našich hranic. U podrubriky Dvojí metr se tentokrát zaměříme na ministra vnitra Vítara Rakušaná a jeho pohled na dezinformace, boj s nimi. Toto mi poslal jeden z diváků dva tweety, které od sebe dělí necelý rok. Ten první je z 11. srpna 2021, kde Vít Rakušan říká, a je to tam zvýrazněné modře, politiku lze dělat tvrdě s ostrými lokty. A tak ji také často dělám i já sám. Ale rozhodně odmítám vytváření složek sledování politických konkurentů zásahy do soukromí. Tak, střih. A teď jsme v 9. červenci letošního roku, Kdy ten a stejný politik hájí, že s bojem proti terorismu, extremismu, kybernetické kriminalitě to myslí vážně. Jsem rád, že policie připravila vznik nové elitní jednotky, která se těmhle velmi aktuálním hrozbám bude naplno věnovat. Což se nebude líbit extremistům, teroristům, různým proruským švábům, na které si tato jednotka bude chtít posvítit. E, jasně, terorismus, tak to existují určitě ty jednotky. Nevím, co to je pro ruský šváb, jak se ty nálepky budou dál potom množit. Vyvolává to ve mně dojem, že ten, kdo má jiný názor, tak si na něj jako policie posvítí. Takže předtím vlastně to vadilo. Teď budeme si svítit přímo přes policii na ty, kteří mají jiný názor. Nebo jakým způsobem, jakým způsobem jaké jsou tam ty podklady? Kdo to bude vyhodnocovat? No my se tady nebavíme o podpoře terorismu. To už dneska fungují přece nějaké bezpečnostní jednotky. My se tady bavíme kybernetická a kriminalita. Pod to se schová dneska úplně všechno. Za mě krásný dvojí metr vývoje pohledů na tu samou věc od jednoho politika během jednoho roku. A s tím zase mi dorazil takový vtip, který to v zásadě popisuje. Úplně ale od někoho jiného. Podívejte se. Zúčastnili jste se anonymního průzkumu veřejného mínění. Vaše odpovědi se nám nelíbily, proto jsme se rozhodli do vaší rodiny umístit na půl roku mediálního poradce a analytika. No a teďka tam přichází pán s kufříkem, kde má napsaný pravda. Tak, myslím si, ta zase, zase typický český humor ty lidé, myslím, že to, že to skutečně takhle vnímají hezky a, a vlastně i tu negativní emoci od sebe odfiltrují třeba i právě těmito, těmito vtípky. Druhý dvojí metr je přímo osobní, protože začala kampaň do komunálních voleb a já jsem několikrát zaznamenal na svoji adresu, Věci typu, a já to je řeknu velmi otevřeně, převlíkač kabátů, politický turista jsem si napsal a podobně. A já bych tady znovu chtěl takhle na kameru a jednoznačně říct. Ve volených funkcích jsem teprve poprvé zahnutí ano. Volený poslanec, volený zastupitel. V těch předchozích politických subjektech, když jsem byl, tak jsem byl tiskový mluvčí. Volební manažer, jsem byl v takové té úřednické pozici. Někdo by to mohl říct podržtaška, ten, kdo je v pozadí, a tak dále. E, to bylo v ODS a v Unii svobody. Naproti tomu, tady máme politiky, kteří prošli volenými funkcemi e, skutečně ve třech, ve čtyřech stranách a od těch samých lidí nedostanou tu nálepku politický turista. A mě by zajímalo jako proč. Typicky Jenda Čižínský. Ten byl v jednu chvíli dokonce, ne v čase, v jednu chvíli, v reálném čase, byl v poslaneckém klubu KDU, v Praze je předseda Praha sobě a předseda klubu Praha sobě. Mezitím se podílel na kampani 3000 statečných a potom s některými lidmi z milionů chvilek na kampani Hnutí pro lidi, jestli si vzpomenete. V re, jednom reálném čase. Za tu dobu já byl jenom v hnutí Ano. Stejně tak třeba Hana Kordová-Marvanová, které se jinak vážím, pro její názory spolupracujeme na zastavování dětských exekucí. Milostivé léto v Praze, respektuju naprosto, i když je to politický konkurent. Ale férově je potřeba říct, že ona byla poslankyně za ODS, za Unii Svobody, tam byla předsedkyně, já ji dokonce dělal tiskového e, mluvčího. E, v minulých volbách kandidovala do, na magistrát za stán a teďka za spolu. Jo? To jsou reality. Karl Schwarzenberg to tež. Ale ten už je teďka mimo politiku, tak ho sem nechci tahat. Já jenom prosím pěkně, jako je možný, aby opravdu ta politika šla bez těchto těch nálepek, které se nakonec ukazují, že jsou úplně mimo, tak znovu ve volených funkcích pouze a jen v této chvíli za hnutí ano. Tak a když už jsme u toho a u té kampani, tak bych vás chtěl pozvat, tady vidíte pozvánku přes země ve středu, v 16, ve středu 17. srpna v 16 hodin na slunečním náměstí, tak se tam potkáme. Zatím ta atmosféra na ulici je velmi příjemná, milá, když už je nějaký kritik, tak to dá na kultivovanou formou a já jsem za to velmi rád a fakt všechny prosím, příznivce, odpůrce, aby u, u této atmosféry, kterou já zažívám na těch setkáních, tak aby to i takhle i nadále pokračovalo. A jsme v závěru. Zajímavé komentáře na sociálních sítích. První aneb, jak lze popřít sebe sama v jednom tweetu a druhý, jak lze nadspat Andreje Babiše úplně do všeho, včetně do útoku extremisty na spisovatele Salmana Raždýho. Tak, ten první tweet je od Danuše Nerudové, která říká: Nikdo nesmí být urážen jen proto, že vyjádří svůj názor. Titulovat jednotlivce slovem fašista je chování, které nepatří do civilizované společnosti. Mimochodem, odbočka e, nácek, e, proruský šváb a různé další negativní, já čtu e, na mě, ale i na, na jiné politiky, nejenom hnutí, ano teda poslední rok, dva celkem pravidelně, tak nevím, Danuše Nerudová to asi nezaznamenala, to zaznamenala až teď, když se to stalo opačně. A od bývalého premiéra je to neakceptovatelné. Orbanovské totalitní maníry u nás nesmíme trpět. Takže ona říká, nikdo nesmí být uráženým, protože vyjádří svůj názor a ve svém vlastním tweetu hned na konci vlastně zautočí na Orbána, na jeho totalitní maníry, jakkoliv on vyhrál svobodné volby. Doufám, že to kandidátka na, na prezidentku České republiky respektuje, že ty volby v Maďarsku byly svobodné a on, on je vyhrál. Protože jinak by docela riskovala, že kdyby teoreticky ona vyhrála, tak by někdo mohl spochybňovat, jestli to bylo u nás také demokratické a mohl by někdo napsat to tež o ní, že má totalitní maníry. Takže aneb jak si lze protiřečit na 160 znacích. Vít Rakušan šel v tom nadspání toho, toho tématu antibabiš mnohem dál. Útok na Salmana Raždýho je hrůznou ukázkou síly slov, jejíž ozvěna dokáže ublížit, ubližovat i zabíjet. Mějme to na paměti všichni, když mluvíme nebo jen posloucháme, kdekoliv, zvláště pak na náměstích před jedním obytným vozem, kde se slovo stává rozbuškou nenávisti. To je, za mě je to úplný úlet. Já jsem rád, že na tom Twitteru i velcí zastánci pěti koalice, tentokrát férově to tady musím říct a přiznat, řekli a reagovali na ten tweet Vita Rakušana, že to je jako přepálený příměr, nebo blbý, hloupý, pitomý, povrchní, nesmyslný. A tím vyjádřili vlastně to, co si o tom myslím já, jakou, mimochodem jakou rozbuškou nenávisti. To narušování těch mítingů bylo dávno předtím, než Andrej Babiš řekl tu větu. Dávno předtím. To je jako by to úplně obracíme čas a dáváme ho, e, dáváme ho na ruby. E, takže n, nerozumím tomu. Ministr vnitra by měl být jeden z těch prvních, který by měl ty vášně krotit právě proto, že má vlastně pod sebou e, policii a e, bezpečnostní složky. Takže pak, když tohle to píše, tak je, co si má člověk o tom myslet? No a s tím souvisí poslední takový obrázek. Víte, jak vám vždycky v té poslední rubice je představuji, tak tam tady vidíte ten vtipek, Vítku, už je čas. Je to z filmu Marečku, Podejte mi pero, jak, jak tam Hujer, <laughs> hujer jde, jde vyzvednout učitele, že už, jako, že už musí do třídy. Protože za chvilku bude zvonit. Takže, tolik pro dnešní díl. Opět se s vámi loučím okřídleným, i když je to psané, černé na bílém, nemusí to být černobílé. Mějte se moc hezky, užijte si poslední týdny letních dovolených prázdnin, a zase za týden se na vás budu těšit.